Tak jak vznikla Šohajka? V kterém roku to bylo? Vzpomeneš si na to? No to si to víš, že si na to vzpomínám. Šohajka už má 32 let a vznikla v roce 1982. To jsme založili s manželkou a ještě s její sestrou a manželem. No a to jasné je, že máte hromadu vystoupení za sebou, kromě doma i v zahraničí, to je jasné. A i v Americe jste byli? V Americe jsme nebyli, to nás ještě čeká, takže na to se, máme se pořád na co těšit. No a teďka teda jsou Vánoce, teďka je to aktuální, co teďka čeká takovou hudbu Šohajka, nebudete vystupovat, takže samozřejmě jsme, na Švágru, to je jasné. My jsme v podstatě, teď jsme právě přijeli z natáčení Silvestra, no a jsme tady v Kyjově, no a čeká nás ještě dalších 8 vánočních koncertů. No a mezi tím ještě vystupujeme taky s naším svatováclavským orchestrem a sborem, takže místo toho sklidnění adventového máme pěknou zabíračku vlastně až do konce roka. No a kde budete vystupovat mimochodem? Jaký města? Tak teď budeme mít, za týden jsme v Kadově, potom budeme v Horních Hloučkách až 26. Jdeme, to mě zaskočil, v Dobřínsku budeme hrát v Rajhradě, budeme hrát. To jsou tradiční koncerty, co hráváte na Rajra, to tam bývá, myslím? No tak někde hrajeme tradičně a někde hrajeme poprvé. Co jste vydali teďka? Kolik máte CDček, DVDček, trošku? CDček máme 13 a DVDček máme 5, no a pořád máme ten velký dluh, že musíme nahrát to 14. tu nešťastnou 13. nějakým způsobem zabijeme, takže určitě po novém roku nás čeká nahrávání 14. CD. Jak jste spolupracovali s výsoslavencem panem Orságem? Tak my se známe velkou řádku let a samozřejmě on jako autor je plodný a tak nás zásobuje těma jeho skladbama. A zrovna to padlo na dnešek, že má ty krásné kulatiny, takže jsme z toho nadšení a jsme rádi, že jsme u toho mohli být. Ale to ještě se zeptám, kolektiv odměňujete, nebo odměňuješ ho tam, nebo jak jste stáli? Tak určitě, já už kazím průměr té kapele, ale samozřejmě pořád změny jsou, protože je to nutné. Mladí muzikanti dorůstají, však vidíš, že je tady v podstatě samá mládež už. Mm-hmm. A já jsem tomu rád, protože máme pokračovatele, kteří v tom budou zase šlapat dál, takže nemusíme mít strach, že by Šohajka nějak zahynula na stáří. Hojte, ať se zeptám na Šlágr, pochopitelně to je velice populární televize, tady v Česku je. Jak vy spolupracujete se Šlágrem? Je tam, myslím, hodně. Je? Tak teda se Šlágrem spolupracujeme často a myslím si, že Karel Peterka, že jsme si nějak padli do oka a že naši kapelu využívá celkem často, což takže máte to tam nějak, jsem tomu rád. Máte to nějak předplatěné nebo ne? Nemáme to nějak předplatěné. Prosím máme tě, poraď. Takže jsme si padli do oka. Vojto, prosím tě, poraď, prosím tě, jak by se tam dostala dobrá kapela do toho Šlágru? Mě říká, úplně jednoduše, nech tam zavolají nebo napíšu, nech napíšou přímo Karlovi Peterkovi a on, člověk, kdo sleduje Šlágr, tak ví, že jsou tam pořád nějaké nové kapely, ať ty malé kapele, anebo ty střední, anebo velké dechovky, jsou tam pořád nové, takže není to problém a on to přivítá. Přivítají to lidi, protože hlavně diváci a posluchači chtějí vidět také nové tváře, takže já si myslím, že toto problém nebude. Tak Vojta Dukláček, kapelník Šohajky. Děkuji, Vojto, všecko dobré v novém roce 2015, ať vám to hraje a zpívá. Díky, tak děkuji. Přeju všetkým krásné Vánoce a do nového roku všechno dobré. Hodně zdraví a ať se často vídáme a mějte radost z pěkné písničky. Tak děkuji.